Zdar lidi, vítám vás ve skladu Fitness 007, sem jsme se ještě spolu nepodívali, tak si to tady projdeme, ukážeme si, co tu mají. Jak si můžete všimnout, našel jsem si novou práci, a to je profesionální zametač. Takže při tom zametání samozřejmě dost spálíš, velký kalorický výdej a proto je potřeba to tady v tom skladu rovnou doplňovat. Suplementace, kterou mám teď vlastně v té předzávodní přípravě, těch nějakých, dneska je to akorát 8 týdnů před startem, tak se mi skoro vůbec ani nezměnila oproti té objemový nebo té úplně toho off-seasonu. Držím si takový ten svůj standard, co tam mám, ten úplný základ, který si myslím, že dneska už má každý druhý i neprofesionální sportovec. A jediný, co tam mám vlastně jinýho oproti objemu, jsou elektrolyty, který si pak ukážeme, který mám. Protein, teď se samozřejmě nacházíme v jiném regále. Protein, který používám po tréninku na snídani, pokud si nedávám vajíčka, je tady izolát od Biotechu. Za mě super složení a teď před těma závodama obsahuje to všechno, co já potřebuju, co moje tělo potřebuje. Jo, takže za mě jednoznačně dobrá volba, nejsou v tom zbytečně nějaký cukry navíc, prostě klasika izolát. Pokud hledáš nějakou alternativu, nechceš úplně ten izolát, doporučuji tady od nich Vejko. Taky perfektní. Já teda aktuálně mám od Bulk Powder teď tabletový omega-3, pokud chcete něco kvalitnějšího, doporučuji si připlatit a tyhle ty tekutý omega-3, myslím, že mají i nějakou pomerančovou příchuť, aby to nebylo tak hnusný, tak rozhodně doporučuji tyhle ty, jsou super kvalitní, čistý, za mě jedny z nejlepších. Žraločí chrupavka, ty vole. Takže jak už jsem zmiňoval, mám tyhle ty omegy, k tomu od nich používám ještě D3. Tu dávám vlastně ráno po snídani. Omegy užívám 3krát denně s jídlem, vždycky dávám 2 tablety. Tak, hodně, jo, já už vím, on to má totiž virus, to, co jsem já myslel. D3? Jo. Tak to jsem čurák, no, ty jdem sem. No, oni se ho nejprodávají spolu s Balkem, tak tady je trojka. Já teď mám od toho Ipsy, teda Edibility. Hodně vitamínů vlastně a minerálů mám od Virusu, používám od nich vitamin C. Na Fitness 007 budu si teď pořizovat ten Cipkej, který není od Virusu. Dále D3, jo, alternativa k tomu Bulk Powderu, super věc. ZTMáčko od nich nepoužívám, minerály mám vlastně z toho ZTMáčka rozdělený zvlášť. Mám magnézium, teď používám malát od Reflexu. Někdo se mě ptal, jestli užívám ZTMáčko, ať buď od Virusu nebo jako obecně, nepoužívám. Tam vlastně ten hořčík mám zvlášť, zinek mám zvlášť. Jo, a B6 používám v B-komplexu, normálně z klasického, který seženeš v lékárně. Zinek mám od Prominu a hořčík užívám Reflex, tam mám teď vlastně malát. K tomu vitamínu C vlastně vypadá to takhle, je to přírodní vitamin C, takže kdo chcete trošku zainvestovat a užívat opravdu kvalitní vitamin C, rozhodně doporučuji. Tak nejvíc v dietě užívám tady tu karamelu, to je vtip samozřejmě. Před tréninkem Beast 20-30 minut a k tomu ještě mám rád tuhletu pumpu M3S, jsou to Metric, ten pump to není M3S, ale to jsou Metric rychlový za vteřinu, jo, to je prostě značka průtoku, jakože průtok krve, takže kdo to nevíte, tak teď už jste o něco chytřejší.
vždycky, že se mě někdo ptá, máš tu M3S, máš ten pump M3S, tak to je prostě průtok. Jo, ten dávám tak 40 minut, jo, ono než se to rozjede a začne to všechno fungovat, tak to chce čas, takže nedávám to dohromady s tím Beastem, ale nejdřív si dám ten pump, pak jedu na trénink a po cestě, až pak na ten trénink si dávám ten Beast a pak když to vlastně najde všechno dohromady, tak je to úplně super. Super to funguje společně a ten trénink si opravdu užiju. Cítíš napumpování, seš fresh, jo. Samozřejmě pokud chodívám cvičit ráno, mám třeba klienty, tak třeba nedám si zrovna ten pump. Ten Beast vlastně je super a můžu říct, no na mě vlastně funguje jakýkoliv předtréninkář s kofeinem vlastně po ránu super. Neříkám, že to je alfa omega ty předtréninkáče, ale pokud fakt chodíš cvičit třeba ráno nebo jsi hodně unavený, rozhodně to doporučuji, abys ten trénink odjel fakt kvalitně a byl si na ten trénink fresh. Jednoznačně jo. Někdo mi říká, musíš to vysazovat, jsem tím přepálený. Mně se ještě nestalo úplně, že bych třeba si na to až tak extrémně zvyknul, na nějaký ten předtréninkáč. Já se je snažím obměňovat. Jo, pro mě už je to takovej ten, možná to všichni znáte, takovej ten předtréninkový rituálek, že si prostě dáš buď pumpu, předtréninkáč, cokoliv a pak jdeš na ten trénink, takhle já to mám. To znamená, že takhle. Není to tak, že bych nedokázal odtrénovat bez toho pre-workoutu, ale tím, že se to snažím odjet fakt na maximum, potřebuji nějaký určitý průtok té krve a být fakt fresh, být najetej, tak si to vždycky dám. Jo? Pokud už si na to třeba to tělo zvyká a je to trochu jiný, dám si nějaký jiný. Používám třeba i Precre od Caged Muscles, taky super věc. Tak, je to vlastně tohleto, ten aminoelektroid komplex. Když mám to při tréninku, dám si do toho ještě odmírku BCAček. Protože malinová příchuť mi úplně moc nejde. Tak aby jsem to vypil. Elektrolyty při tréninku, to tělo spotřebovává, potíž se, všechno to jde z těla ven. Rozhodně doporučuji na doplnění. Jo, ty BCAčka, tím, že ono to leucin, izoleucin, glutamin, všechno to obsahuje, ale já si to k tomu dávám prostě jenom kvůli té chuti. Jo, samozřejmě není to potřeba. Nemusíš to míchat s ničím dalším. Ten aminoelektrod vlastně sám o sobě stačí. Tam dieta a já si teda na tom užívám i mimo sezóně. Jsou například dělá to i Weider, máte od Nutramina vlastně heaty, ujíždím si na těch vlastně BCAčkách, jo, buď s kofeinem, bez kofeinu, tak tyhle ty pičovinky bez cukru jsou moje, protože u mě to je takový ten paradox, když se mě lidi ptají, jestli mám třeba v té dietě chutě nebo nemám chutě na něco. Já většinou ty chutě nemám, pokud si stanovíš nějaký cíl, tak i když prostě žereš furt to samý, tak si to tak nějak nastavím v té hlavě a jedu si to. Jo, tyhle ty věci mimo, pokud to samozřejmě ještě můžu a mám to dovolený od Jirky, tak si to rád dávám, protože je to takový to zpříjemnění té diety, dáš si něco sladkého, vlastně do sebe nedá žádný cukr. Samozřejmě všeho s mírou. K těm chutím, já ty chutě nemám, ale dokud nedostanu hlad. Pokud vlastně mám za ten den hlad, třeba že nestíhám úplně si dát jídlo na čas tak, jak bych měl, tak nezblázním se z toho, dám si ho třeba trochu později, ale čím víc mám hlad, tím víc mám chutě na cokoliv. Jo, takže mě, když nepotkáš toho hladovýho, tak bych si žral, tak prostě cítím pizzu z metra i za roh, ale pokud ne, tak kolem té pizzy projdu a vůbec na to tu chuť nemám. Jo, takže to je tak asi těm chutím, jak to já osobně v té dietě zvládám. Tak já si myslím, že jsme si ukázali takový ten můj základ. D3, omegy 369, zinek, magnézium, od Reflexu ještě NextGen Pro, 90 tabletový, protein, izolát, který používám a tady nějaký dobrůdky mimo. Takže to je asi takový ten můj základ a ještě nějaký ten pre-workout jsme si ukázali, který zrovna mám. Tak, to je asi ze skladu všechno. Na Fitness 007 se můžete těšit i nějaký suplementační a vůbec kecací videa.
na nějaký akce, které jsme i dneska natáčeli, můžete z toho možná vidět pár záběrů a to je prostě tohle ráj. Tak se zatím mějte. Never had it so good, jumping into love. Fires, it's a dry wood. Started off as nothing, now it's gold, and it's all on you. With God as my witness, never had it so good, jumping into love. Fires, it's a dry wood. Started off as nothing, now it's gold, and it's all on you. Takže zdar lidi, nacházíme se ještě na Vinohradský u nás v Hardcore Gymu. Tady tohle je místo, kde vlastně kde to vlastně všechno začalo. Tady se rozhodlo o tom, že budu dělat kulturistiku a že budu dělat něco, kde by mě tenkrát Štěpán pravděpodobně viděl to, co mi půjde. A jednou mě třeba i bude živit. Takže tohle je Hardcore Gym, naše hardcore tréninky. Uvidíte pár záběrů vlastně, jak to tady vypadá. Kdo byste se o to chtěl víc dozvědět, klikněte dole v popisku videa, budete mít webové stránky, můžete na to mrknout. Jsou tam i odkazy na různý videa, jak naše tréninky probíhají, takže určitě na to koukněte. No a proč jsme teďkon tady? Nedílnou součástí přípravy kulturisty je i volná sestava. Neuvidíte moji volnou sestavu, kterou budu předvádět v Anglii na stage. Já většinou mám něco v hlavě. Dneska to, co mám v hlavě, si zkusím nějak napozovat na různé hudby, nebo pravděpodobně uvidíte stejně jenom jednu. Ale například před mistrovství Evropy jsem měl volnou sestavu a kvůli hudbě, kde se to zamotalo, měl jsem nakonec jinou hudbu, takže tam jsem volnou sestavu vymýšlel v předvečer vlastně toho, kdy jsem měl jít na stage, takže tam to bylo hodně narychlo.
Většinou si vymyslím nějakou sestavu, který se tak nějak držím. Postupem času, jak se blíží závody, tak tě stejně napadne něco jiného, takže tak furt to tak nějak překopávám a snažím se to vymyslet tak, aby to nějak vypadalo. Takže dneska si ukážeme jenom to, jak může vypadat, když někdo vymýšlí volnou sestavu. S tím, že vlastně se sestavou pomáhám letos i Arturovi, takže na to konto budu vymýšlet i něco jemu do té klasické kulturistiky, takže to bude taková všeho chuť. No a nebudeme se zdržovat, vychutnejte si pozvání. Can I help you not to hurt anymore? We saw brilliance when the world was asleep. There are things that we can have but can't keep. If they say, who cares if one more light goes out in the sky of a million stars? It flickers, flickers. Who cares when someone's time runs out? If a moment is all we are, or quicker, quicker. Who cares if one more light goes out? Well, I do. The reminders pull the floor from your feet. In the kitchen, one more chair than you need. Oh, and you're angry, and you should be. It's not fair. Just 'cause you can't see it doesn't mean it isn't there. If they say, who cares if one more light goes out in the sky of a million stars? It flickers, flickers. Who cares when someone's time runs out? If a moment is all
all we are, or quicker, quicker. Who cares if one more light goes out? Well, I do. Šťastná osmička. Tak jo lidi, tohle to byl konec 8. dílu From the Shadow. Moc děkuju, že koukáte, všem moc děkuju za zpětné vazby, nabíjí to energii, hlavně teď v závěru přípravy. Formu, pokud vás zajímá, jak vypadá, buď u mě na Instagramu, kam ji teď ani moc dávat nebudu, nechám si to až těsně před stage, a nebo na kanále Fitness 007, kde vlastně ve videích, které jsou ta příprava očima Jirky, tak tam máme nějaký pózování. Dneska jsme viděli sklad, viděli jsme trénink, viděli jste, jak může vypadat, když máte v hlavě nějakou volnou sestavu, chcete si to zkusit na hudbu nějak našlapat. Jo, rozhodně to neberte jako nějaký konečný stav, byl to hodně freestyle, hodně jsem přemýšlel spíš i nad tou Arturovou sestavou víc, než na tou svojí. Na tu svoji se ještě vrhnu a budu to už nějak ladit do konce. Pokud to sledují nějaký budoucí závodníci, ale i ty současný, doporučuji všem nevymýšlet sestavy na poslední chvíli, ale rozhodně jí mít vymyšlenou aspoň finální verzi měsíc dopředu. Sami víte, nebo většina z vás, těch, co už něco odzávodili, že v tom závěru té energie moc není, nic se vám nechce, radši si jdete lehnout, než abyste vymýšleli tu sestavu. Takže naopak, když už ji budete mít, tak už si ji pak budete jenom třeba obden projíždět, aby to na té stage vypadalo dobře. Druhá věc, snažte se vyvarovat jenom základním pózám v té sestavě. Jo, je hezký, když do toho přidáte nějakou klasickou něco, ale ve většině případů, a mluvím teda spíš hlavně o české scéně, v našich jakoby tuzemských závodech, skládá se to hodně z póz, který vidějí diváci už v semifinálovém nebo finálovém vlastně porovnávání, a ty sestavy jsou všechny stejný, byť s jinou hudbou, a věřím tomu, že ty rozhodčí to už ani tolik nebaví. Jo? Když si tu sestavu uděláte originální, na originální hudbu bude jenom vaše, ty rozhodčí vám za ní dají daleko víc bodů, diváci z toho budou daleko víc nadšení. Jo, sami víte, že když je fakt dobrá sestava, tak ten ohlas těch diváků je znát vlastně hnedka v zápětí. Tak jo, to je konec dnešnímu dílu. Zůstaňte naladěni, sledujte Instagram, Facebook, YouTube, všechny sociální sítě moje i mých přátel, a mějte se fajn u dalšího dílu.